setkali poprvé, dá se říci, v historii včera a dnes 3 univerzitní asociace, Unica, Coimbra a Europeum, kdy jsme společně diskutovali otázky rozvoje univerzit, které vychází z klíčového principu, a to je autonomie, svobodné šíření myšlenek a vědění na univerzitách, což přetrvává po staletí. Diskutovali jsme samozřejmě také otázky současného světa, jako je otázka udržitelnosti, otevřenosti univerzit těm, kteří to potřebují, otázka základních demokratických principů. Jedna z ideí, které předcházely tomuto setkání, byla příprava Pražské deklarace, kterou uzavřeli nejen představitelé těchto 3 univerzitních asociací, které zastřešují významné univerzity z Evropy, ale další účastníci Pražské konference, odkaz Karla IV. Pro současnost. Celkem k této deklaraci se připojilo 76 univerzit z 29 zemí, 27 zemí z Evropy, Spojené státy a Japonsko. Ta deklarace uvádí mimo jiné, že univerzity připravují mladou generaci na kdy jejich profesní dráha bude na vrcholu za 20, za 30 let a nikdo z nás jaksi neumí odhadnout, jaká ta doba bude, a to nejen z oblasti vědy, ale i samozřejmě z oblasti společnosti. A to znamená, že musíme studenty připravit, aby uměli rozpoznávat poctivé od nepoctivého, vědecké od nevědeckého, aby byli si robustně připraveni pro svůj život v následujících desetiletích. Na rektorské konferenci se diskutovala otázka vztahu univerzit ke společnosti, vztahu k inovacím, co znamená moderní univerzita, a shodli jsme se, když zaznělo zde několik přednášek od rektorů ze Štrasburku, z Lipska, Helsinek, Heidelbergu a Leidenu. Zaznělo zde řada různých inspirujících myšlenek pro nás, pro všechny, ale shodli jsme se, že základem je na jedné straně široká kooperace, otevřenost univerzit, vzájemná spolupráce a také nezbytná proto, aby jsme toto mohli naplňovat, to univerzitní poslání, autonomie univerzit a také to, že politika obecně univerzit je dlouhodobá, nehledíme na krátké období, na které hledí třeba politici, ale my jak si musíme připravovat, jak jsem zmínil, budoucí generace z pohledu dalších desetiletí. Thank you so much. If you want to say something more. It's been up to you, please. Yes, okay. I think I shall be very brief and simply reiterate some of the opening words from this morning, and that is that as a representative of a European Association of Universities, which brings together 38 historical, research-driven universities in 24 countries across the continent, we are extremely grateful for the opportunity to be here in Prague, for the vision which the Rector has had in bringing together 3 university associations. 3 university associations who, in their different ways, work for multilateral international cooperation within the framework of these very core values which to which we are all deeply committed. Bringing us together has allowed us not only to exchange opinions on this declaration, but also to speak of future synergies and future joint initiatives. And we are very grateful for that. And of course we would like to express our congratulations to Charles University of Prague on the 700th anniversary of the birth of its founder. Thank you so much. Colleagues, my thanks to the Rector of Charles University and to Professor Kelly for what she has just said. This is a rather momentous occasion. We don't always gather after 700 years to commemorate something so significant.
It's one of the remarkable features of a world in which everything changes that universities continue. And I think they continue for a good reason, because education is the founding block of a civilized society and of a democratic society. And we've been wonderfully reminded of those values today here in Charles University in Prague. Prague is special because it's the one university which is the member of all three of the organizations which are represented here today. So it's been a great pleasure, great fun, and a great honor. Thank you. And also as president of UNICA, the network of universities from the capitals of Europe, I would like to thank very much Professor Zima for this initiative, which was very successful, both this morning and also yesterday with the official ceremony, and will continue also actually this afternoon and tomorrow. It was really great to get together here in Charles University. It's one of the oldest university in Europe, and also one of the most prestigious, all together with the other two networks also, representing really many universities in Europe. UNICA has 46 universities, 35 countries. We represent 1.8 million students, about 150,000 staff members. So we are really trying to do our best in this difficult moment of Europe to also improve a little bit the situation, to improve the quality of education of our universities. Also because we believe that we don't teach to students in order to have them to become only good professionals, but also good citizens of Europe. This is very important. So internationalization is bringing an intercultural approach to education for our students, and we really hope that this will help Europe in the next few years to become a better place for all of us. So thanks again to Rector Zima, and congratulations for the success of this initiative. Thank you so much, Mr. Rector. Ještě jedna věc, která vznikla v průběhu, která se jmenuje Pražská iniciativa. Víte, že existuje spousta rankingů, které různě hodnotí univerzity. Ono je to úplně něco jiného než třeba ve sportovních disciplínách. A nejen tyto tři asociace, které byly spoluorganizátory tohoto setkání, ale také LERU, League of European Research Universities, jejich prezident a generální sekretář zde byli přítomni, jsme se domluvili na vytvoření skupin ze zástupců jednotlivých asociací, které připraví dokumenty, aby se i veřejnost mohla v budoucnu lépe orientovat v různých rankingzích a vlastně vysvětlení toho, co to rankingy jsou, čemu slouží a že to nejde hodnotit někdy, jestli se někdo posune o 1-2 místa nebo o 10, a také diskusi o tom, jak dál z rankingy v evropském prostoru. Tak to je věc, kterou jsme oznámili vlastně na konci konference, která skončila před chvílí, a tu iniciativu budou teďka asociace připravovat své experty k dané oblasti, kdy na podzim nebo na jaře by se uskutečnila konference věnovaná rankingům v Praze nebo v jiném krásném evropském městě, kde bychom toto jaksi hlouběji a detailně diskutovali.